Dobrý den, na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma ušního boltce. Ušní boltec je na povrchu kryt vícevrstevným dlaždicovým rohovějícím epitelem, označovaným jako epidermis. To slabý typ kůže. Pod epitelem nacházíme čitké kolagenní vazivo, dermis, ve kterém můžeme najít chlupové folikuly. Takže maluji chlup a okolo vrstvu několik vrstev buněk, stejných jako je v té epidermis. Tak k chlupovým folikulům bývají přidružené mazové žlázy. Takže si namalujeme tady váček mazové žlázy. Na periferii ty buňky jsou malé, postupně se zvětšují a plní mazem, posouvají se do středu toho váčku, až potom prasknou a vývodem jdou do toho chlupového, ten sekret jde vývodem do chlupového folikulu. Takže tady jenom naznačím takhle ještě jádra té mazové žlázy. Na té periferii je to tmavší, protože ty buňky jsou menší, mají větší ty jádra, ale postupně ty jádra se zmenšují, jsou pyknotická a ta buňka se plní tedy tím mazem. Takže to je mazová žláza, přidružená tedy k tomu chlupovému folikulu. Dále zde nacházíme samozřejmě cévy. Maluji cévy s erytrocity. Tak, ale co je důležité, uvnitř toho ušního boltce nacházíme chrupavku elastickou. Na povrchu té chrupavky nacházíme vrstvu perichondria. To vlastně vrstva takového vaziva, které připojuje tu chrupavku k okolním strukturám. Máme fibrogenní a chondrogenní oblast. Ta fibrogenní ještě obsahuje také cévy a nervy. Jsou tam kolagenní vlákna. A fibroblasty, nebo jenom jejich jádra. A další vrstva je chondrogenní a tam už potom nacházíme buňky chondroblasty. Ty mají ty jádra jako kulatá. Tato vrstva perichondria už tady potom přechází ve vlastní chrupavku, kde máme vidět chondrocyty, buď vytváří takové malé izogenetické skupiny, nebo jsou tam i volně. Jsou v základní hmotě, která obsahuje proteoglykany a glykoproteiny, které váží hodně vodu. Jádra těch chondrocytů. Nacházíme zde kolagenní vlákna typu 2. Ale zejména pro nás důležité kolagenní vlákna, elastická vlákna, která činí tu chrupavku pružnou a těch je tam nespočet mezi těmi chondrocyty. Elastická chrupavka v centru toho ušního boltce. Tak se jim asi popíšeme. Na povrchu tady máme epidermis s vícevrstevným dlaždicovým rohovějícím epitelem.
Máme zde chlupový folikul. Mazovou žlázu. To je v dermis. A elastickou chrupavku. Sím perichondriem. Takže to by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.